patří nejen grilování, ale třeba i osvěžení ve formě VIP zpráv. Dobrý večer. Herec Jiří Langmajer je proti své vůli velkým oblíbencem bulvárních novinářů. Kolikrát se sám podivuje nad citacemi v médiích, které ale nikdy nevyslovil. Naštěstí se nad všechny nepravdy dokáže povznést. Jediná Češka, která kdy dosáhla na titul Miss World, Taťána Kuchařová, je stále v jednom kole. Nám se jí ale podařilo doběhnout a udržet s ní tempo po celý jeden pracovní den. Tak poběžte s námi. Už za 3 týdny se na vaše obrazovky vrátí letní lahůdka v podobě šéfa na grilu. Právě v těchto dnech Zdeněk Polrajch grilem provoněný pořad natáčí. Pojďte si také užít trošku té šťavnaté atmosféry. Akční thriller Smrtonosná past 4 už za chvilku a zítra VIP zprávy s Laťkou. Hezký večer a prima neděli.